Zdravím vás, já jsem Jakub. A já Josef. A jak je u nás zvykem, máme pro vás i dnes netradiční video. A netradiční je tím, že jsme si chtěli vyzkoušet, jaký to je, vydržet s tím, co máme v autě, co běžně vozíme v autě a co máme po kapsách. Co to v praxi znamená je, že máme takovou výzvu vydržet do 6 do rána. A vydržet oba v celku. Jenom s tím, co máme v autě a co najdeme. Nesežrat se. Tak jdem na to? Jo, let's go. Tak, a jsem rád, že to máme za sebou. Co máme za sebou? No prší, jestli chce na záchod. Jedem dom, ne? Ty jsi myslel, že točíme jenom intro, viď? Tohle to je na ostro, kamaráde. No to je pěkný. Tak doufám, že máš aspoň v tom kufru lopatku. No. Protože mi se fakt chce. Pokud jsem ji nevyhodil, tak tam ještě bude. No pěkný to tady máš. Tak a teď tu lopatku někde. Ne. Voda, lano, to možná dneska budu potřebovat taky ještě. Uj. Můžu to potom použít. Tak, radši dvě. Tak měním. Tak, dej tu lopatku. Jo, tady je. Dětský pudr to asi není, co? Tak. Teď mě na chvilku omluv. Nevím, jak si tohle představuje. No, aspoň něco tu je. To je krásný, aspoň něco tady je pěknýho. Jenom doufám, že nic nevylítne ze spodu. Asi ne. No, to by mohlo stačit. A teď mě snad dáte soukromí i vy, ne? Tak co, už jsi spokojený? Tak. Základní potřeby ukojeny. Teď se tě podívat do kufru, co tam máš pro přežití. No počkej, doufám, že jsi tu lopatku pořádně očistil. Očistím. Od tebe. Tak, co tady v tom bordelu najdem? Tak, vidím minerálky. Jo, to já vůbec normálně, to netáhám ani na hlavě, jdu do práce, jsme jednu flašku. Jo, takže vodu pro základ máme, přežijeme na té na vodě. Tak. Kdo to nepřežije, tak... Tady je lano, v pořádku. Pevný, kolik to? Nevím, to je jenom na zavěšení kyblíku na sábu. A lopatku máme, s tím si uděláme oheň, když aspoň budeme mít nějaký takový komfort, posušíme se. Teď už teda neprší, pršelo. To tady bylo co? Bordel na autě. To jsou startovací kabely. Zda, že by se chtěl oběsit. Ale máš nějakou fakt divnou úchylku, že by se připojili jeden konec. Bral jsi s nějakou smrčinu sebou? No já jsem čekal, že budeme brzo doma, že jo. Jo, paráda. No takže... tak, bez lidu to já to rána vydržím. Neslibuju, že na tebe budu hodnej. Já to dobře. No nic, máme čas. Nechceš něco dělat na autě? Já zatím spíš, můžu připravit. Spíš bych se domluvil, jak to uděláme se spaním. To je moje. Tvoje? Mám to podepsat, chceš? Vidím tu nějaký součástky, nechceš něco dělat na autě? Jo, nechceš třeba vykopat ohniště? Tobě hrob. Tak jestli máš tolik páry v sobě, panáčku. Tak, trochu si zpříjemníme pobyt. Kde mám kopnout ohniště, kde to vidíš? Já bych to udělal někde tady, ať je to u auta. Můžeme si sednout k tomu. V noci trefíme do lesa na záchod taky. A dřeva tady je dost. Kde bych to udělal tady? No, může být. Spácháme to. Yep. To tam chceš zasadit strom? Já ne. Tomu se říká ohniště.
potom i tu díru zase budeme moci zadělat stejně jako naši minulou biojamku. Vidíš, jak jsi šikovný. Dobrá práce. Zlepšuješ se. Děkuji. Teď mě napadá. Máme ten ohně čím zapálit? To je docela dobrá otázka. Ale to je tvý auto, to bys měl vidět ty. To je fakt dobrá otázka. To nevím, jestli se nám podaří, kamaráde. Takže tu jámu kopu zbytečně? Já nevím. Musíme si poradit. Ne, ty si musíš poradit. Tak dík, no. Lochu! Tohle měla být sranda. Ne, že tady fakt budeme bojovat o to, aby jsme si rozdělali jenom pitomej oheň. Základní potřeby máme nějakým způsobem zajištěný. Vody máme v autě dostatek. Jídlo prostě. Snad neumřeme do rána, jsme dospělí, tak snad. Takový dotaz, proč to vlastně kope? Aby jsme si udělali za prvý, aby jsme měli co dělat, aby jsme neseděli v autě, nekoukali na sebe, protože to by jsme potom na sebe moc hodný nebyli. Za druhý bude teplo v noci bude docela zima, budeme mít teplo a hlavně bude světlo. Budeme se cítit líp, je to prostě spíš jako pro náladu, než pro cokoliv jináčího. No, tak si to děláme pěkný, ne? Uděláme si to pěkný, a že? No, a to si se mnou nechtěl spát v kufru, tam jsme byli tak hezky blízko u sebe. Ne, prostě musel spát na sedačce, no. Ježi, o co přicházíš? Nepokračuj, já si budu kopat pěkně. Takže ubrousek od mekáče se vždycky hodí a je to asi jediný, čím rozděláme tady oheň, kromě těch dřívek. A musím říct, že tohle to bude moje poprvé rozdělávat oheň zapalovačem z auta. Čekáme. Už jen to je. Nope. Naši druhý pokus. Tak, pokus číslo 2. Bere? Ach jo. Pokus číslo 4. Ale já tak mám ještě z mekáče, ty hořily líp než. Dobrý,
Jinak se omlouváme, že jsme nenatočili to samotné přikládání tohleto všechno, protože jsme měli co dělat, aby jsme to oba dva rozfoukali z toho mokrýho dřeva, co tady bylo. Takže jeden foukal do ohně, druhý běhal jak šešek po lese, aby jsme to rozdělali a už nám to hoří a teď už tam můžeme dávat i mokrý polínka, který se zvládnou osušit. Sice to je mokrý, čadí to tady slušně. Čadí to víc jak oktávka z vejfuku. Ale hej, máme oheň, dokážeme se usušit, zvedneme si morálku a třeba se mi zabijem. Když nebudou žádný další videa, tak jsme se zabili. Nic, tak bych věděl, že přidáme ještě něco do ohně a no, to bude naše zábava do večera, přikládat do ohně. Aspoň něco. Taky vždycky doporučuju, že vždycky, když je něco náročného, tak si najít nějakou malou věc, kterou se odreagujete. Jo. Protože jinak, kdybychom seděli v autě jenom takhle vedle sebe, tak no, to do večera nedáme. To už by moc společných videí nebylo. Trošku aroma? Aroma? Jo. Aroma. No, tak my si zase přihlásíme za chvilku a dáme si vědět, jak to jde, jak budujeme. Už se zase rozpršelo a nějak to zvládneme už. Za chvilku bude tma. Pomalu se s vámi loučíme, už se začíná stmívat. Začíná být chladno, ale nám ne, my jsme u ohně. Tak. Za hodinu zhruba začne být tma, tak to už zkusíme nějak usnout, když jsme hladoví teda. Natáčet noci asi nebudeme, protože já nevím jak ty, já na telefonu už moc baterky nemám. Tím, že na telefonu máme připojené oba dva mikrofony, takže ono to žere. A bez světla se blbě natáčí. No nic, tak pokud jsme se ráno nehlásili, tak asi se něco stalo. No každopádně doufáme, že se třeba inspirujete, zkusíte něco, co jste ještě neskusili. Třeba zkusit rozdělat oheň v dešti. Se zapalovačem v autě nedoporučuju, příšerný zážitek. A trochu časově náročný, ale jinak. Já si nechám tady rozmrznout ruce a pak si asi nastěhujeme do auta a budeme si povídat. Tak my se s váma loučíme a zase někdy na viděnou. Hezký svátky, by the way. Tak, přeji. A nezapomeňte, i když situace není příznivá, dalo by se říct, že vám hází někdo klacky pod nohy, možná to skončí líp, než si myslíte.